Železná rozhledna Lýsky u Slaného se nachází na mírném návrší nad Lýským, obcí ležící asi 15 km od Slaného, směrem na západ. Na návsi Lýsky je kaple s pamětní deskou obětem druhé světové války. S výstavbou rozhledny se začalo počátkem roku 2008 a roku následujícího už její vyhlídku mohli navštívit první turisté. Na vyhlídkový ochoz se dostanete po zdolání 141 schodů. Na výšce 25 metrů nad zemí se vám naskytne výhled na České středohoří, Říp, je-li vám počasí nakloněno, pak i na Ještěd. Zpříjemněte si den a podnikněte výlet na rozhlednu Lýský. Rozhodně vás nesklame a budete ještě příjemně překvapeni kouzelným výhledem i romantickou procházkou.